Takže čau, já vás tam u dalšího videa, na tom videu budeme hrát zase Slider.io, je tady 6. díl z téhle série a v dnešním díle se zkusíme dostat do top 10, jestli se nám to teda povede. Nezaručuju tomu, ale tak můžeme to zkusit a uvidíme. Já to je vůl. Tak, všechno naše. Tak, všechno si vememe a jdeme pokračovat v top ježdění do top 10. Takže jestli by se to dalo tak říct. Tak, a tenhle had je tady teda novej. Jestli si možná všimnul, teda podle mě je teda nové a podle mě to ještě nebyl teda. A je teďka nové. Čiže takové světle zelené neonové je tady. To vám taky ukážu. Tak, tady jsme měli trochu štěstí, že jsme něco vzali. Hodně se nesmíme nějak nechat zabít. Tak. Uf. Už jsem myslel, že umřeme. Naštěstí ale ne. A uvidíme, jestli se teda dostaneme do nějaké top pozice. Já jsem myslel, že už se zničil, jo, ale ne. Tady tento had, co tady jede, teďka je novej, ten je taky nový. Takže určitě jako je hezký, líbí se mi. Má dobrou grafiku, jako když takhle jede. Ne, jsme se zabili. Tak, vyměníme si hada. Chci dát tady toho zeleného, to se mi docela líbí. A taky bychom s ním mohli nahrát nějaký skore velký, třeba. Tak. Ježiš, to je vůl. Se nám trochu nepovedlo. Jak to? Ten server sekl a to je hezký, no. Nevadí. Tak my dáme další kolo a uvidíme, jestli se nám to podaří. Půjdeme trochu do středu víc. Protože tam by mohlo být hodně bodů a tak. Tak. Se nám určitě bude dařit prostřed, protože je tam hodně hadů a můžete vidět teďka, přímo teď, se nám krásně zničil jeden had, tady další, tak krásný, krásně se daří, pozice 75, to je krásný. Hlavně teď si musíme dát teda pozor, aby nás nezničili nebo něco. Ale já si myslím, že nás takhle se nezničí. Tak. Je to hodně, sakra, na zále nedostaneme. Oh shit. Ne! To jsem nechtěl, proč to začalo na tuhle stranu? Nevadí, nevadí. My se tam zkusíme dostat tudma, jestli se to teda půjde. Snad to teda všechno nevezmou. To ani není člověče, kde to bylo. Tady. O, krásný. Krásný úlovek. Tady další, super. Hezky se nám daří. Tak, si všechno vememe takhle. Tak, ten další, tady další, super, super, super. Krásně se nám daří, krásný. Oh shit. To hůř zatáčí, ale tady tak, když jsme tak velcí. Jsem si všiml. Tak. Ne, byli jsme pozice 20, ale. Nevadí, nevadí. Jdeme pokračovat dál a uvidíme, co se stane teďka. A snad se dostaneme do nějaké top pozice, ale moc tomu nějak nevěřím, protože se nám vůbec nedaří. Tak. Zkusíme zase doprostřed, tam je hodně toho, tam se hodně ničí a tak. Takže tam zkusíme zajet a uvidíme, jestli tam něco bude nebo ne.
Tak. Tak. Jdeme semka. Ne! Mě to, tam jsme měli počí. No nevadí, nevadí. Tak, my se pokusíme sám dostat znovu nějak. Jestli se nám to teda povede. Tady je super. Tady něco málo. Ale aspoň to málo, aj to se počítá. Ještě tam je. Tak tady ten si nás bude chtít určitě obtočit. A to se mu nepovede. Protože jsme tady my. Profesionálové. Oh, tady další, super. Nad nám další. Tam další. Oh, já už jsem myslel, že je po nás. Protože teďka se nám vůbec nedaří. Teda jako daří, ale... špatně. Teďka radši ujedeme, ať nás nezničí, nebo něco. Protože by to byl celkem problém. Tam, tyjo, tam to se chtěje dostat. Krásný. Oh shit. Tak. Doufám, že teďka neumřeme, jsme pozice 18, takže... určitě dobrá pozice, hodně dobrá pozice. Což teda znamená... tady dolů zaboč. Naštěstí zabočil. A uspěl... naší invazi. Na pozici top 10 a jsme pozici teda 15 a pomalu se teda dostáváme do prostředka, pomalu se dostáváme do top pozice a snad se tam teda dostaneme. Pozice 13 a chybí nám 3 pozice do top 10. Wow, shit, už jsem se lekl, že umřeme, tyjo. Ten nevyjede. Tak vyjel. Nakonec vyjel. Tak snad se tam teda dostaneme. Na prvního nám chybí 8000. Teď radši zrychlíme, protože tady ten se nějak nezdá. Tady, honem! Ne, to nebudem riskovat. Protože bychom umřeli. Co my nechceme. Tak, top 9, vidíte to? Je to tam. Top 10 teda, aby jsme top 9 teda. Aby jsme se pro příště věděli, top 9 tam bylo. A my se pokusíme na top 1, co se nám teda povede. Oh shit. Teď jsme skoro umřeli. A už nejsme v top pozici teda. Top 8, super. 8 je tam. Teď tam bude top... top 8 jsme byli, top 8. Se zapíše do dějin. Top 8 jsme byli, 7600 bodů. Já si myslím, že je to krásný. Na ukončení díle je to v pohodě. Pokud se vám tento díl líbil, určitě nechte like, nebo odběr, nebo like na naší Facebook stránce, která je dole pod videem. A odkaz na tuhle hru máte taky v popisku pod videem. A já se s vámi loučím a budu se na vás těšit u dalšího videa, popřípadě livestreamu. A zatím, čau.